Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Bude to FIFA 15, můj tým české reprezentace. Sice nemáme české dresy, ale to nevadí. Tento nemůžeme. My si zajdeme na normální zápas. Plajme. Dáme proti Inter. Můj tým vypadá takhle a jejich tým takhle. Uvidíme, kdo vyhraje. Tak jdeme to. Máme jenom 93 Jeremias, protože Chrmáš se mi dostal červenou kartu a já nevím jak, ale když dostanu červenou kartu, tak prostě s ním nemůžu hrát. Tak doufejme, že to bez toho zlatého obránce zvládneme. Vidra, Plašil, znova na Vidru. Čelůstka. Dává na Vidru. Ten centruje na Necida. Výborně, Handalovič. Pojď Darida, ty silama. No, dobré. Haclík. Na Necida. Sivák. Škoda, že jste myšne. Bacha. Je. To je škoda. Plašil. Jaroslav Plašil. Plašil centruje na Necida. Jej Necida. Pojď ještě Darida. Horně, Čelůstka. Ježíš, jak to hrajete dneska. Vidra. Na Necida, ten napaluje tyč. Ta tyčka je furt zachraňuje. A i včera, a i dneska. Tyjo, ty tyčky tam jsou snad zlaté na tom mém stadionu. Škoda Vidra, že z toho nebyl dřív než golman. Rosa, Vidra. No Necida, ten palí, je tam. Ole. Ale Neci, dovoluje. Vidra! Ne! Vidra. Jej, škoda Plašil. Mohla být dobrá nahrávka hlavičkou. Pojď Moravek. Vidra, pojď tam. Pojďte tam snad někdo už, konečně. Ten druhý gol nedáte nikdy. Hezky, výborně na Necida. Jej. Dobře, Vidra. Jen tak dál, doufejme, že dáte víc gólů než jenom 2. A že to bude dobrá odměna. Takže tím myslím peníze. Vidra. No, jej, kotky. Necit bude zase jistě pomalejší, jako vždy.
Morávek výborně. Plašil. Rosicky. Necit. Vydrá svou slabší levou nohou. To tam zkouší. Tohle mohl být nádherný gól. Tohle je škoda. 2 minuty nastavení. Darida, příště ten se kus udělají líp. Tu konec první půle. Jdem do druhé půle. Tam rozehrává Inter. Škoda Rosa. Výborně Plašil. Dobrý pas, bude to dobrý pas, nebude to dobrý pas. Nebude to dobrý pas, protože Necit bude opět a zase pomalejší. Výborně Rosický. Sám! Jej, vím, že nejsi solista, ale do tohohle si mohl jít sám. Má zastrašně zaplašil. Máš ho, Vydra. Tak někdo aspoň do něho, on tam mohl jít sám na bránu, proč tam nešel? A znova udeří. Jej, tak to byla nádherná trefa. A oni střídají, to jsem si nevšiml. Vydra jde sám, doufám, že to dá. Nedá, no. Tak nic, ale ještě Vydra, jo. Jak ti takhle lehoučce mohl zastrašit. Už to tam mělo být Plašil před branou. Dobře, Darida, Vydra, Necit. Plašil. Výborná. Plašil. Chtěl to dát na Vydru, no. Tak nic. Tohle šance opět nic nevytěžíme. Čoustka. Vydra, Plašil. Pískej, jej. To bylo. Furt skluzujou. Rozhodčí musí říct, ať se sklidní. Kdyby to šlo. Dobrá, Darida, ale tam někdo měl být. Dobrá, Sivok. Morávek jde dopředu. Dává na Necida. Tento zkouší. Byla to zase ta nejhorší rána, ale mohlo to být lepší. Faul? Co si ze mě děláš, rozhodčí, jako srandu? Dobrá, Morávek, pojď. Půjdeš sám, nepůjdeš sám, faul! Hej! Chtěl jsem to zaseknout a nahrát tam Vydrovým, že nevyšlo. Znova Morávek, tentokrát už dává Vydrovi. Dobrá střela, ještě Morávek. Tak to bylo něco, dívejte se. Škoda, že to bylo vsaj, to by mohl být gól. A ještě Morávek napadl tyčku od nohy Rosické, se to odrazilo do dřevna. Tak to bylo srandovní. Dobrá, Necit. Plašil. No, dostal se k míči dřív. Ale Vydra. Vytěžíš tohohle něco?
vytěží, tak tohle byla asi poslední šance utkání. A přejdeme a dáme. No. Tak tohle bylo k dnešnímu videu vše. Uvidíme se u dalšího videa. Tak čau.